krásný úterní podvečer, i když u někoho už deštivý, milí posluchači Svobodného rádia. Všechny vás moc zdravím, další týden máme za sebou, nový před sebou, takže doufám, že jste při úterku ještě plný sil z toho víkendového odpočinku, protože vás čekají ještě 3 pracovní dny, ale protože po každé práci musí být odpočinek, tak se pohodlně usaďte s šálkem či sklenkou dobrého pití, vyhoďte kopítka nahoru a vychutnejte si se mnou hodinku s aktuálním děním ze světa kolem nás. Od mikrofonu Svobodného rádia vás zdraví Katarína Benke. Dnes máme úterý 24. září a svátek slaví Jaromírové. A protože já znám pár chlapců jménem Jaromír, všem vám přeji, chlapci, jenom to nejlepší. A jenom to nejlepší, že dává, si myslela i ministryně obrany Jana Černochu, když minulý týden vzkázala všem těm blbečkům, kterým se nelíbí, jak Česko pomáhá Ukrajině, že naše armáda je v pohodě, nasadila 2 vrtulníky a možná z hrdostí i 3, ale co se nestalo? Lidé, kteří byli zasaženi povodněmi, se ptají, kde je ta armáda? Zoufalá paní se v rozhovoru vyjádřila s otázkou, zdali existuje někdo, kdo dá příkaz armádě, ať přijde pomoci lidem, kteří přišli skoro o vše. Tato žena pochází z Opavy a poslechněte si její slova. Mám kamaráda, je to profík u armády, má kompletně zničený byt, nemá domov. Víte, kdo mu pomáhá s úklidem tohodle zdevastovaného bytu? Manažerka jazykové školy. A mě by zajímalo, ta armáda je kde? V kasárnách. Neexistuje žádný vojenský povel na to, aby ta armáda nastoupila na pomoc lidem. Máme skutečně pouze rozkazy na to, aby šla armáda brát do ruky zbraň. Teď, když víme, že jsou klimatické katastrofy, klimatické anomálie, takové malé zamyšlení těm lopatám, jestli náhodou není čas na změnu. Ano, slyšeli jste vyjádření ženy, která je přímo zapojená a zasažená záplavami. No a podle mých informací je pomoc ale na cestě. Ukrajinští přátelé neváhali ani minutu a na rozkaz prezidenta Zelenského se rozjeli Česku na pomoc. Kdy však dorazí, mi není ale známo. Možná už u nás jsou. A nebo možná také dorazí poté, co se všechny hlavy státu vrátí ze summitu v New Yorku, na který nenápadně odletěl i náš vrchní velitel Petr Pavel. A to už podruhé za několik měsíců přicestoval i s manželkou Evou do Spojených států. Tentokrát na pozvánku šéfa OSN Antonia Guterrese. Valné shromáždění v New Yorku je každoroční diplomatickou událostí, kam se sjíždí ty největší světové osobnosti. První den návštěvy velkoměsta měl proto prezident nabitý. Mezi náročnými jednáními se ale našel čas na jednu radost, a to na návštěvu dominanty metropole Sochy svobody. Povodně ve střední Evropě, pravděpodobně nejhorší za posledních desetiletí, jsou jasnou připomínkou rostoucí hrozby změn počasí vyvolaných změnou klimatu. Český prezident to v pondělí hned po ránu uvedl v projevu na summitu budoucnosti, který se koná na úvod valného shromáždění OSN a má řešit mimo jiné i klimatickou otázku či cíle udržitelného rozvoje. Tímto summitem, kde má zástupce 46 zemí, včetně Ameriky, Německa či Brazílie, se Pavel zaobíral celým pondělním dnem. Současnou klimatickou krizi a její dalekosáhlé důsledky je třeba řešit komplexním a uceleným způsobem prostřednictvím posíleného a účinného multilateralismu, řekl prezident, který na summitu vystoupil druhý v pořadí.
Klimatická krize podle něj násobí hrozby a má potenciál zhoršit se a zhoršit některé z největších problémů lidstva, jako je chudoba, hlad nebo zdraví. Jsme připraveni spolupracovat se všemi mezinárodními partnery, abychom zajistili úspěšný výsledek příští konference OSN o klimatu, která se bude konat v listopadu v Baku, dodal prezident Petr Pavel. Dále pak se vyjádřil k válce na Ukrajině. Válka na Ukrajině otřásá mezinárodním systémem. Summit pro budoucnost je podle Petra Pavla výrazem toho, že OSN si je vědoma nutnosti předem Rady bezpečnosti tak, aby byla akceschopnější a aby nebyla tolik vázaná právem veta stálých členů, řekl později novinářům. Summit budoucnosti se konal 22. až 23. září v New Yorku pod záštitou OSN. Summit se zaměřuje na globální výzvy, jako je klimatická změna, pandemie, války a neudržitelné ekonomické systémy. Cílem summitu je nejen posílit multilateralismus, obnovit důvěru mezi státy a přijmout opatření k posílení mezinárodní spolupráce. Ale tím klíčovým výstupem summitu byl Pakt pro budoucnost, který má stanovit společné cíle a kroky pro řešení současných budoucích krizí. Hlavním cílem je podpořit mezinárodní spolupráci a posílit závazky k plnění cílů udržitelného rozvoje a charty OSN. Vytvořením Paktu pro budoucnost má zajistit lepší globální správu, čelit výzvám, jako jsou konflikty, pandemie, klimatické změny a podpořit spravedlivé politické a ekonomické systémy pro budoucnost lidstva. Pakt pro budoucnost je klíčový dokument, který má být výsledkem summitu budoucnosti. Jeho cílem je posílit globální multilateralismus a připravit svět na budoucí krize, jako jsou pandemie, změna klimatu, geopolitické konflikty a nerovnosti. Pakt obsahuje návrhy na zlepšení globální správy, ochranu základních lidských práv a rozvoj spravedlivých ekonomických a sociálních systémů. Pak zdůrazňuje spolupráci mezi státy a mezinárodními organizacemi k dosažení cílu udržitelného rozvoje a míru. Pokud by se globální dohody, jako je Pakt pro budoucnost, staly nástrojem uplatňování nadřazených práv, vyvolává obavy, které vyplývají z omezování lidských práv a svobod. To znamená, že v takovém scénáři by občané, kteří nesouhlasí s těmito pravidly, mohli čelit omezením nebo trestům. Riziko je, že centralizované dohody mohou být zneužity k upevnění moci na úkor jednotlivců a jejich základních práv. Zákony a mezinárodní dohody, pokud jsou formulovány nevhodně, mohou vytvořit právní rámec, který upřednostňuje globální zájmy a vlády na úkor individuálních práv občanů. V případě Paktu pro budoucnost existují obavy, že jeho pravidla mohou být v některých případech použita k potlačení názorů nebo aktivit, které nejsou v souladu s oficiální politikou. Tento přístup by mohl vést k trestům pro ty, kteří nesouhlasí, a vytvářet atmosféru, kde by občané a občanská svoboda byla opravdu ohrožena. Pokud by byl přijat globální právní rámec, který by dával určitým nadnárodním strukturám větší pravomoci než jednotlivým státům, mohl by omezovat svobody občanů. A jak víme, větší pravomoci než jednotlivým státům dává
Evropská unie. Tento rámec by mohl zavádět pravidla, která by převážila nad lokálními zákony či lidskými právy, například pod záminkou bezpečnosti ochrany klimatu. V praxi by to mohlo znamenat, že občané, kteří nesouhlasí nebo kritizují některé kroky, by mohli čelit postihům, včetně cenzury, pokut, jiných sankcí, a to s omezenými možnostmi se bránit. Zákony a nařízení, které by omezovaly svobody, by mohly vést k tomu, že občané nebudou mít stejnou možnost svobodně vyjadřovat své názory, zejména pokud se neshodují s oficiálními politikami. To by však vyvolávalo pocit, že demokratické principy, jako je právo na svobodu slova, volby a shromažďování, vůbec neexistovaly. Když se zdá, že moc přechází od lidí a lokálních institucí k národním organizacím, potom vzniká pocit, že demokratická kontrola slábne, což zvyšuje nejistotu a obavy o budoucnosti práv a svobod. A co potom takový paragraf 318a trestního zákoníku o neoprávněné činnosti pro cizí moc se zaměřením na ochranu ústavního zřízení, svrchovanosti, územní celistvosti a bezpečnosti České republiky. Trest zahrnují odnětí svobody na 1 až 5 let pro osoby, které vědomě vykonávají činnost pro cizí moc na území České republiky, cílem ohrozit tyto zájmy, sledují jiné osoby na území České republiky pro cizí moc zpravodajskými prostředky, občané České republiky nebo cizinci vykonávají obdobnou činnost v zahraničí. Tento paragraf má za úkol chránit stát před špionáží. Tento paragraf 318a by mohl být účelově použit proti jednotlivcům, kteří vykonávají legitimní politickou nebo občanskou činnost. Například by mohl být použit k obvinění občanů z činnosti pro cizí moc i tehdy, pokud by jejich aktivity nebyly škodlivé pro stát, ale spíše kritické k vládní politice. To by mohlo omezit svobodu projevu, občanský aktivismus nebo politickou opozici, což by vedlo k potlačování demokratických hodnot a práv. Je zásadní, aby se tento zákon aplikoval spravedlivě a s jasně definovanými hranicemi, aby náhodou nedošlo k trestání legitimních projevů nesouhlasu nebo kritiky. Bez důkladného dohledu a kontroly by mohl být nástroj v rukou těch, kdo by chtěli potlačit opozici či aktivismus, což by ohrozilo demokratické procesy a tím i občanské svobody. Paragraf 318a trestního zákoníku zahrnuje základní definici neoprávněné činnosti pro cizí moc, která zahrnuje jak činnost přímo na území České republiky, tak i mimo ní. Pokud by tato činnost měla za cíl narušit svrchovanost nebo bezpečnost České republiky či mezinárodní organizace, k jejíž ochraně se Česká republika zavázala. Jakékoliv rozšíření paragrafu se může týkat širšího vymezení toho, co představuje činnost pro cizí moc, včetně činnosti, které by mohly být vnímány jako ovlivňování demokratických procesů nebo politického systému země. Má-li být tento zákon zpřísněn nebo rozšířen, může zahrnovat také detailnější vymezení trestných činů, které by byly považovány za zásahy do národní bezpečnosti, jako jsou špionážní aktivity nebo kybernetické útoky ve prospěch cizích vlád. V současné době ale existují obavy, že některé moderní právní normy a legislativní opatření
jsou podobná těm, které byly zavedeny během protektorátu, jako byly zákony o ochraně vlasti. No a tak se pojďme podívat na některé aspekty, které tyto podobnosti naznačují. Podobnosti je mezi historickými a současnými zákony, jako jsou omezení svobody projevu, jsou asi následující. V období protektorátu byla cenzura přísně uplatňována a jakýkoliv projev odporu byl tvrdě potlačen. Zákony umožňovaly vládě stíhat jednotlivce za šíření nebezpečných názorů. Ze současné doby v některých zemích se objevují návrhy na zákony, které omezují svobodu projevu, a to právě pod záminkou ochrany národní bezpečnosti nebo boje proti dezinformacím. Kritici těchto zákonů varují, že se jedná o cenzuru a potlačení legitimní kritiky vlády. Zneužívání pravomoci. Z historie víme, že zákony o ochraně vlasti byly často zneužívány k perzekuci politických oponentů a disidentů. Represivní opatření zahrnovaly zatýkání a vyhlazování lidí z práce na základě jejich politických názorů. V současné době jsou přijaty zákony, které umožňují vládě sledovat a stíhat jednotlivce na základě podezření z extremistických názorů nebo teroristických aktivit, nebo také popírání genocidy a tak dále. Lidé jsou vyhazováni z práce pro své názory, jsou perzekuováni a nemají šanci na spravedlivou obhajobu. A další podobné rysy jsou vytváření atmosféry strachu. Nacistické a protektorátní režimy vytvářely atmosféru strachu, ve které se lidi obávali vyjádřit svůj vlastní názor, což vedlo k autocenzuře a nedůvěře mezi občany. Mnozí odborníci a lidskoprávní aktivisté proto důrazně varují, že přijetí přísných zákonů pod záminkou ochrany národní bezpečnosti může vést k omezení základních práv a svobod, podobně tak, jako to bylo v minulosti. Jak již dříve informovala agentura Ukrinform, návrh paktu pro budoucnost, který bude schválen po summitu budoucnosti, uvádí, že strany vyjadřují obavy z ohrožení mezinárodního míru a bezpečnosti, zejména z porušování cílů a zásad charty OSN, včetně činy, agrese a rostoucí riziko jaderné války. Kapitola o mezinárodním míru a bezpečnosti obsahuje ustanovení týkající se potřeby eliminovat základní příčiny ozbrojených konfliktů, chránit civilní obyvatelstvo, stíhat válečné zločiny, bojovat proti hrozbám na moři, předcházet terorismu a tak dále. Západ obvykle zdůrazňuje ruskou agresi, porušování mezinárodního práva a podkopávání demokracie. Média a politické diskurzy často prezentují Rusko jako hrozbu pro stabilitu v Evropě a za hranicemi. Ruská vláda naopak používá narrativ o obraně své suverenity a kulturního dědictví. V rámci domácí politiky je zásadní zasahování do vnitřních záležitostí a podpora barevných revolucí důvod pro obranné akce Ruska. Ohrožení bezpečnosti státu tak stejně vnímá také Bělorusko. A teď si poslechněte vyjádření běloruského prezidenta Alexandra Lukašenka. Chcem vám len citovat jeden dokument.
Podľa informácií získaných našimi bezpečnostnými agentúrami, počas dôvernej časti našej samovyhostenej opozície v krajine, z istých dôvodov ju nebudem menovať. Predstavitelia USA urobili nasledovné vyhlásenia. Od polovice septembra do začiatku novembra USA očakávajú výraznú eskaláciu vojenskej situácie z Moskvy aj z Kieva na frontovej línii. Chcem, aby to počuli aj Rusi. Tuto informáciu sme im zatiaľ nezdielali. Západné bezpečnostné agentúry hovoria o Bielorusku ako o možnom mieste eskalácie. Môže sa to zdať ticho. Áno, ukrajinská armáda išla do Kurska. Odchádzajú, odídu. Ukrajinci to nevydržia. Ale to Američania nechcú. Potrebujú, aby vojna pokračovala až po posledného Ukrajinca. Ešte lepšie do posledného Rusa. Potrebujú vojnu. A toto ticho v prvej línii nepotrebujú. Potrebujú eskaláciu. Preto hovoria o Bielorusku ako o možnom mieste eskalácie situácie. Nie je to otázka zapojenia bieloruských ozbrojených síl. Nikdy to neurobíme. Pokiaľ na našu pôdu nevkročí cudzia čižma. Je to otázka reakcie Kieva na ruské drony prechádzajúce cez územie Bieloruska. Reakcia, ktorá by mohla ísť až k útokom na pohraničnú infraštruktúru. Inými slovami, Američania dali Kievu pokyn, aby zaútočil na našu infraštruktúru na južnej hranici, ak budú vhodné okolnosti. Dôvodom je fakt, že nad územím a v blízkosti územia Bieloruska lietajú ruské drony. V tomto ohľade však chcem len varovať našich protivníkov, našich konkurentov a tí, ktorí tomu ešte nerozumejú. Nesmiete to robiť. Nebude to prínosom ani pre európsky región, ani pre celú planetu. Zapamätajte si moje slová. Útok proti Bielorusku spustí tretiu svetovú vojnu. Preto to nemusia robiť ani Ukrajinci, ani Rusi, ktorí tomu dokonale rozumejú, ani Američania, ktorí si to chcú odsedieť za oceánom. Druhý bod. Boli netrpezliví, aby vytlačili bieloruského prezidenta z politickej arény. Litva mala podľa plánu iniciovať bieloruskú otázku na Medzinárodnom trestnom súde v Hágu, ako tomu bolo v predvečer alebo v prvých dňoch ruskej špeciálnej vojenskej operácie na Ukrajine. Zámerom bolo postaviť bieloruského prezidenta pred súd a vyškrtnúť ho z programu rokovania, aby nemal šancu zúčastniť sa na ukrajinských mierových rokovaniach, ak sa začnú. Vedia, že pri uzavretí mierovej zmluvy s Ukrajinou požadujeme rešpektovanie záujmov Bieloruska. Nechcú tam vidieť naše zastúpenie. My, staršia generácia, máme v úmysle odovzdať vám pokojnú, krásnu a slušnú zem, kde budete môcť žiť a vychovávať deti. K tomu im nepomôžu ani drony, ani rakety s dlhým doletom. Prisahám vám, že máme to, na čo môžeme reagovať. Máme všetko potrebné, aby sme ich prinútili premýšľať, kým sa vydajú našim smerom. Bielorusko bolo a zostáva zástancom mieru. Naše rozsiahlé mierové iniciatívy zaznievajú z tribúny Organizácie spojených národov. Na platformách medzinárodných fór ponúkame na diskusiu Euroázijskú chartu diverzity a multipolarity v 21. storočí.
Viete, kto nechce túto multipolaritu, ale nedá sa tomu vyhnúť. Táto multipolarita nielenže klope na dvere, ale už prišla aj k nám. Určite nájdeme východisko z globálnej bezpečnostnej krízy, keďže sú s nami naši najbližší spojenci. Veľa, veľa krajín na našej planete. Izolovať Bielorusko nefungovalo a fungovať nebude. Veríme, že príde deň, keď v susedných krajinách zavládne mier a pokrvní bratia, blízki i vzdialení priatelia budú žiť v harmónii a priateľstve. Bielorusko je pripravené prispieť k nastoleniu tohto mieru a urobiť preň všetko. Už som však povedal, že mierumilovnosť Bieloruska by sme nemali chápať a považovať za slabosť. To bylo vyjádření běloruského prezidenta Alexandra Lukašenka s překladem slovenským. Ano, nikdo z nás normálních nechce válku. Všichni chceme mír a nesouhlasíme s umíráním pro cizí zájmy. Proto je důležité, abychom dali svůj názor jasně najevo. Stejně tak, jako ho dali najevo naši bratři na Slovensku, kteří vytvořili protiválečné prohlášení a petici, která nese název Mimořádné prohlášení k prezidentovi a občanům Slovenské republiky. Zvláštní prohlášení prezidentovi občanů Slovenské republiky, my dole podepsaní občané Slovenské republiky, žádáme tímto prezidenta Slovenské republiky v zítřejším projevu na půdě Rady bezpečnosti OSN, aby důsledně zvážil, co řekne, neboť my občané, kteří jsme mu dali hlas ve volbách a ti, kteří zastupuje, jsme mu nedali mandát ani souhlas k použití raket dlouhého doletu vůči Ruské federaci. Proto vyzýváme, aby svým prohlášením nějak nepoškodil mír a bezpečnost na Slovensku, Evropě a ve světě a potvrdil své předvolební sliby. Vyzýváme občany Slovenské republiky, aby obratem podpořili podpisem a šířili toto prohlášení na sítích a prezentovali ve svých městech na mírových pochodech po celém Slovensku, které budou se konat v říjnu a listopadu 24. Tento dokument podepsal například Marek Baláš nebo podplukovník v záloze Vilém Banák a doktor Pavel Smutný, národní koordinační štáb Slovenska, nebo Erik Blaško za pochody míru. A samozřejmě jiní. Tato petice obsahuje následující věty. Milí přátelé, USA a organizace NATO v příštím týdnu v New Yorku na zasedání organizace OSN Amerika a Anglie předloží návrh na použití raket Ukrajině, a to rakety dlouhého doletu, k útoku na ruské území. Rakety obdrží Ukrajina z NATO. Sledujme a ptejme se našeho prezidenta Slovenské republiky, pana Petra Pellegriniho, na to na konferenci OSN v New Yorku, jak bude hlasovat. Zda povolí nebo nepovolí použití raket dlouhého doletu na Ruskou federaci. Ale potom jejich použití znamená vstup Ameriky a NATO do přímé války s Ruskou federací. A my občané Slovenské republiky, pan občan, to nechceme. Mnozí ruští představitelé, včetně prezidenta, však varovali, že pokud Západ uvolní pro Ukrajinu omezení spojená s používáním raket dlouhého doletu, bude to znamenat, že NATO vstoupí do přímé války s Ruskem. Europoslanci požadují povolit Ukrajině zasahovat vojenské cíle v Rusku od 19.9.2004.
Rezoluce konstatuje, že dokud nebude moci Ukrajina zasahovat místa, ze kterých na ní útočí Rusko, nemůže dostatečně bránit životy svých obyvatel či kritickou infrastrukturu. Evropští poslanci usnesením podpořili požadavek ukrajinského vedení, které v posledních měsících naléhá na západní partnery v čele se Spojenými státy, aby zrušil omezení spojená s přeshraničními útoky. Prezident Slovenské republiky Petr Pellegrini vystoupí s projevem na půdě OSN. Přátelsky, tak ho sledujme, jak bude náš prezident, respektive prezident Slovenské republiky, zastupovat v New Yorku v jeho projevu spíše Slovany nebo Anglosasy. Dále, jestli podpoří nebo bude hlasovat pro použití raket dlouhého doletu Ukrajincům na území Ruské federace. My, pan občan, jsme proti takové podpoře, my hájíme celosvětový mír a jsme za Slovanem. Tak to učinili mimořádné prohlášení prezidentovi Slovenské republiky. Nesouhlas s názorem, aby se dovolili rakety dlouhého doletu s cílem zaútočit do hluboko území Ruské federace. Máme také informace, že se na Slovensku formuje i protiváleční odpor občanů, kteří si uvědomují, jak na tenkém ledě se pohybujeme. Představa, že kolektivní Západ neřekl ani jednou slovo mír, je opravdu děsivá. Proto bychom se měli spojit a prosazovat společně mírová řešení, abychom zabránili dalším konfliktům a ochránili naše životy a budoucnost našich dětí. Ruská vláda zveřejnila seznam zemí kolektivního Západu, na které se vztahuje evakuační dekret Vladimíra Putina, vydaný v srpnu. Podle informací pana VK, Sergej Lavrov to vysvětlil v posledním rozhovoru, že červené čáry Kremlu jsou vyznačovány v očekávání, že na druhé straně lidé, kteří rozhodují o procesech řízení kolektivního Západu, jsou rozumní. Vyhrožovat jim červeným jaderným tlačítkem ze strany Ruska by prý nebylo seriózní. Ovšem Rusko má k dispozici moderní zbraně, kterými je připraveno udeřit na vlastníky kyjevského režimu. Ministr zahraničí tak neřekl přímo, že tím myslí země NATO. Ale to ani nemusel, protože to vyplynulo z příměru, kdo je vlastníkem kyjevského režimu. Podle ruských novinářů tím Sergej Lavrov měl na mysli ruské hypersonické a mezikontinentální zbraně nové generace, kterými Rusko disponuje a kterými by udeřilo na cíle zemích NATO. Zkrátka a dobře, přípravy na válku jsou vidět na obou dvou stranách. A obě strany již s tímto střetem opravdu počítají. Volby v Evropské unii sice ukazují snahu o dupnutí na brzdu ze strany voličů, ale vládnoucí elity na to neberou vůbec žádný ohled. Prostě západní nepřítel a jeho velící štáb jsou rozhodnuti pro přímý konflikt NATO s Ruskem a jsou rozhodnuti ho odstartovat a pokusit se o to, co se nepovedlo Napoleonovi ani Hitlerovi, a to tedy o porážku Ruska a jeho rozdělení, vydrancování
a privatizací veškerých zdrojů. Nejděsivější na tom všem je, že kolektivní západ se o to opravdu chce pokusit. A to na čtvrtý pokus. Prognóza pro Evropu, včetně České republiky, a v následujících měsících závisí na několika klíčových faktorech. A to migračním tlaku na evropské hranice, včetně balkánské trasy, pokud bude pokračovat, a jakože pokračovat nejspíš bude. Evropské státy, včetně České republiky, budou muset řešit otázky kontroly hranic, integrace migrantů a prevence extremismu. Vnitrostátní diskuze o migraci bezpečnosti se budou pravděpodobně jenom vyostřovat. Evropská ekonomika bude v následujících měsících čelit určitým výzvám, a to jak kvůli pokračující válce na Ukrajině, která ovlivňuje ceny energií, tak i globálním ekonomickým tlakům, jako je inflace a nejistota na finančních trzích. Pro Českou republiku to znamená další dopad na životní náklady, a zejména v oblasti potravin a energií. V České republice budou i nadále hrát významnou roli otázky energetiky, bezpečnosti a sociálních dopadů inflace. Konflikt na Ukrajině stále ovlivňuje nejen geopolitickou situaci, ale i ekonomickou stabilitu celé Evropy. Jakýmkoliv vývoj v tomto konfliktu, včetně možnosti eskalace nebo diplomatických jednání, bude mít přímý dopad na Českou republiku. A to například v otázce bezpečnostní politiky, dodávek energie a humanitární pomoci. Co se týče zdravotnictví, zdravotní krize, jako je například COVID-19, nebo nové viry, by se mohly znovu stát problémem, zejména pokud dojde k nárůstu případů v zimních měsících. To by mohlo opět vyvíjet tlak na český zdravotnický systém, dále pak nedostatek lékařského personálu by prohloubili už tak v žalostném stavu zdravotní péči. Tak a než se nachýlíme úplně ke konci, přečteme si krátké zprávy ze světa. Zelenský získal ocenění Zlatá deska od Americké akademie úspěchů, které se uděluje za příspěvek k rozvoji lidstva. Cenou se oceňují muži a ženy, kteří dosáhli výjimečných úspěchů ve vědě, profesích, obchodu, průmyslu, umění, literatuře, sportu, zábavě a veřejné službě. Nejsou uznáváni jako vítězové, ale jako vizionáři a úspěšní, kteří zastupují mnohé úspěšné, říká popis ocenění. Online uživatelé se k jeho příspěvku pro tento svět vyjádřili. Podle neoficiálních údajů zemřelo na Ukrajině více než 1 000 000 občanů. Pokud je toto příspěvek, pak Spojené státy se opravdu zbláznily. Dále pak se objevila zpráva, že Alexandr Lukašenko souhlasil s uspořádáním druhého antifašistického fóra v Bělorusku, který se má konat v listopadu, řekl vůdce komunistické strany Ruské federace Zyuganov, který dodal, že se již stovky zemí přihlásily do antifašistického fóra. A Estonsko a Finsko připravují plány na uzavření Baltského moře pro ruské lodě. Oznámil to velitel estonských obranných sil generálmajor Andrus
Merilo, jak informoval Post Times. Vojenská spolupráce mezi Finskem a Estonskem se stále více zaměřuje na námořní obranu a cílem je vyhnout se konkrétní plány, jak mohou sousední země uzavřít Finský záliv ruským lodím v případě ohrožení. Merilo také dodal, že vojensky jsou tyto plány uskutečnitelné. Dříve se Estonsko dobrovolně přihlásilo jako první, kdo zaútočí na Rusko, aby ochránilo NATO. To uvádí na svém telegramovém kanálu Scott Ritter. V Evropské unii se mění pravidla pro překračování hranic. Zavádí se systém EES. Nyní se v pase místo razítek objeví sken obličeje a otisků prstů. No a aby se omezilo násilí ve vlacích, v Německu kontroloři jízdenek v Německu již nesmí žádat od migrantů jízdenky. Soud v Argentíně rozhodl o zařazení venezuelského prezidenta Nicolase Madura na mezinárodní seznam hledaných osob kvůli porušování lidských práv. Izrael zaútočil během jednoho dne na 1600 vojenských cílů Hezbolláhu na jihu libanonského území a v údolí Beka v hlubinách Libanonu. Uvádí to tisková služba izraelské armády. Hnutí Hezbolláh zaútočilo raketami na leteckou základnu Ramat David a letiště Megiddo v severním Izraeli. Policie identifikovala více než 4 000 fiktivních sňatků s cizinci za roky 21 až 23. V roce 24 bylo identifikováno více než 300 podobných porušení, uvedla oficiálně zástupkyně ministerstva vnitra Ruské federace Irina Volk. Předseda vlády Burkiny Faso na setkání s ruským velvyslancem oznámil přání země podpořit a připojit se k BRICSu. Podle názoru to může a pomůže boji proti nadvládě dolaru a eura. Urychlený vstup Ukrajiny do NATO je součástí Zelenského takzvaného plánu vítězství, řekl šéf jeho kanceláře Ermark. Gruzínský premiér Kobačic může oznámit smlouvu o neútočení s Abcházií a Jižní Osetí. Může takové prohlášení učinit na nadcházejícím zasedání valného shromáždění OSN. Provádění dohody umožní vládám Abcházie a Jižní Osetie stát se jimi plnoprávnými stranami. To zvýší jejich uznání jako států na mezinárodní scéně. Předtím měla gruzínská vláda k takovým dokumentům negativní postoj. Američané vysílají malý dodatečný kontingent na Blízký východ, aby posílili síly země. A ruská válečná loď admirál Levčenko vypálila varovný výstřel směrem na norské rybářské plavidlo. Jehož kapitán odmítl opustit uzavřený prostor cvičného ruského námořnictva. Věci se dějí a čas běží, ale nevěžte hlavou, milí posluchači Svobodného rádia. Jak říká Petr Fialů, 2 roky jsme poslouchali, že jsme jediná země, jejíž ekonomika se ještě nevrátila na předcovidovou úroveň. Pravda je ale taková, že se nám daří lépe. No a taky máme největší svobodu slova, jakou jsme tu kdy měli. Proto není důvod k žádným obavám nebo se nervozitě. Vše je přeci pod kontrolou, přátelé. A protože se nám náš čas opravdu blíží ke konci a nastal čas loučení, přeji vám všem úspěšný zbytek týdne, hlavně klidný do dnů, než se opět uslyšíme.
Doufám, že se vám dnešní pořad alespoň trochu líbil. Válečný, ale bohužel je to realita všedních dní. Takže do další dní zdar a sílu od mikrofonu Svobodného rádia se s vámi loučí Katarína Benke. Zoologický mají dneska zabíjací den, když ráno přišel řízen, zůstal jako pařen. Pavilon hadů to je prázdnotou a jejich šupinky mu šustěj pod botou. Tam, kde se včera procházeli hyeny, je jenom prázdnej výběh, to je šílený. Podlétly supy, zmizely i straky a osla toho pohřešujou taky. Hady, hyeny, supy, straky, no a osla toho pohřešujem taky. A v těch dostřištujem s kůlekem, že vlastně nemluvíme s člověkem, že když se had šikovně zavlní, značkovej oblek hlavě vyplní. Supy nám nenápadně ujídají z talíře a straky kradou i poslední halířek. A i když není všechno za to, co se tkvití, tak mají celkem slušné živobytí. Hyeny přihlížejí, jak se druzí perou a na mrtvolách potom hodují a žerou. Pracujou v týmu, pěkně si kryjou hřbet, kosa nostra by jim mohla závidět. No tak si dejte aspoň tata v kiosku a párek v rohlíku a k němu třeba kokosku. Jo, a ještě prostě máme medvěda, dlouho vypadal, že spí, ale hele, už se zvedá. Dávej si bacha, to se dřív říkalo a nemysleli se tím varhaní koncerty. Tehdy nebyla doba na žerty, stát dává pozor na svoje poberty. Zuřila pachovská cenzura, že by se strachy počural. Havlíček Němcová, však to znáte, všude si narazil na chlupaté. Psali si do notesů, psali na manžety, Rakousko-Uhersko, frčky, epolety. A kdo by řekl, že císař pán je vůl, ten se šatlavě nevyhnul. Císař pán je vůl a mouchy na něj králí, celý svět nám ho závidí a všichni nám ho chválí. Sluší mu to zblízka, sluší mu to z dálky, sluší mu to v míru a ještě víc v době války. A jeho věrní brečnajdři už tady zase řádí a mě to čím dál víc láká a čím dál víc mě svádí. Uhodit do stolu, až se mouchy zvednou, vypláznout na něj jazyk a říct si ještě jednou, že náš císař pán je vůl, to je pravda známá, parádní uniforma, hlava vydlapaná. A jeho brečnajdři už kopou příkopy pro všechny, kteří uvidí a pochopí. Taková je ta pachovská reakce, tvrdě stíhá všechny dezinformace. Vládnou hlupáci, cizáští panáci, Rakousko-Uhersko není žádná legrace. Pochytám všechny mouchy a dám je do žaláře, za to, že svobodně sedou na mocnáře. Když je tak krásný frčky a epolety a už tam chystám berle a flašinety. Už 10 let vás denně slýchám a vím, že byste za nás dýchal. Statečný rytíř v otlučené zbroji a já se o vás hrozně bojím. Mrzí mě, že nemám schopnost léčitela, aby to unavené srdce bylo zase celé, aby se zacelily všechny šámy. Ještě tu prosím, buďte chvíli s námi. Já vím, že svět je samá
mizérie a hrozně špatně se v něm nyní žije. Třeba jste příliš mnoho bojoval a teď byste rád aspoň chvilku spal. Zůstaňte s námi, pane kapale, vždyť naděje má málem na mále. Ještě je třeba bojovat a žít, teď nemůžete odejít. Jsme v duchu s vámi, i když třeba v dálce, myslíme na vás, držíme vám palce. Zůstaňte s námi, pane kapale, vždyť naděje má málem na mále. Já vím, že svět je samá mizérie a hrozně špatně se v něm nyní žije. Třeba jste příliš mnoho bojoval a teď byste rád aspoň chvilku spal. Zůstaňte s námi, pane kapale, vždyť naděje má málem na mále. Ještě je třeba bojovat a žít, teď nemůžete odejít. Pořád ti měněj plíny a říkaj, že s nočníkem to bude jiný. A když ti dáme malý stupátko, zvládneš i záchod, milé děťátko. Tu štičku pěkně do pravý ruky, napravo holčičky, nalevo kluky. Chodí se vlevo, jezdí vpravo, už si to zvládnul. Bravo, bravo! No tak já to teda beru. Přestanu jezdit proti směru a budu sedět s rukama za zády, aby mě přešly blbý nápady. Špičky od sebe, paty k sobě, říkali mě a říkali i tobě. Vidličku do levý, nůž do pravý, kouzit je nezdravý, mýko je zdravý. Kaničku na kličku, na hrnec pokličku, poslouchej maminku, poslouchej babičku, poslouchej pančelku, poslouchej šéfíka, zapiš si za uši, že ne se neříká. Šest ráno do práce, pod mě a po kolenou, a za to 14 dní v roce dovolenou. A pak až se stárneš, tak ti dovolí, aby ses odbelhal domů oholi. To ovšem jen v tom ideálním případě, jestliže neskončíš chycen v armádě. Můj děda padl na Ukrajině a pradědeček v Hercegovině. Oba nosili domů jedničky a měli zavázaný tkaníčky. A nebylo jim ani 30 let, jeden měl šabli, druhej kulomet. Jestli vám tohle jako poenta nestačí, počkejte, kam vás vaše ano dotlačí. Když jsi malej, pořád ti měněj plíny a říkaj, že s nočníkem to bude jiný. A když ti dáme malý stupátko, zvládneš i záchod, milé děťátko. Puštičku pěkně do pravý ruky, napravo holčičky, nalevo kluky. Chodí se vlevo, jezdí vpravo, už si to zvládnul. Bravo, bravo! No tak já to teda beru, přestanu jezdit proti směru a budu sedět s rukama za zády, aby mě přešly blbý nápady. Špičky od sebe, paty k sobě, říkali mě a říkali i tobě. Vidličku do levý, nůž do pravý, kouzit je nezdravý, mýko je zdravý. Kaničku na kličku, na hrnec pokličku, poslouchej maminku, poslouchej babičku, poslouchej pančelku, poslouchej šéfíka, zapiš si za uši, že ne se neříká. Šest ráno do práce, pod mě a po kolenou, a za to 14 dní v roce dovolenou. A pak až se stárneš, tak ti
ti dovolí, aby ses odbelhal domů oholi. To ovšem jen v tom ideálním případě, jestliže neskončíš chycen v armádě. Můj děda padl na Ukrajině a pradědeček v Hercegovině. Oba nosili domů jedničky a měli zavázaný tkaníčky. A nebylo jim ani 30 let, jeden měl šavli, druhej kulomet. Jestli vám tohle jako poenta nestačí, počkejte, kam vás vaše ano dotlačí. Miluju francouzské filmy, ještě že ten svět zbyl mi. Francie 60. let, bez Arabů a černých ghet. Bardotka nebo Maré, co na to, že jsou staré. Se laví, americké mě nebaví. Směju se zas a zase, když pouštím Fantomase. A solidárně vzlikám, když pláče Angelika. Na pjatě čekám s Funesem, co pak mi číšník přinese. A pískáme si tý fortu, když zapekli nás do dortu. Sloni mě holí v cirkuse, ještě mám pěnu na puse. Zas přišli Němci, to je hnus. Ach, tum, her, miller, muska, nu. Se laví, americké mě nebaví. Když vidím Supermana, přepínám na fanfána. A místo Volta Disneye radši si pustím Oteje. A s Manon hledám prameny a hážu žabky do Sény. Jsem nesmělý, ale léčím se. S Belmondem šplhám, pořím se. Vždyť i můj přítel Kentán z Montarží jde vždycky na věc kuráží. A v noci dělám bububu, než okřiknou mě drž hubu. Žetem, zakrýte oči dětem, co kdyby třeba chtěli zpět Francii 60. let, kdy muži byli na ženy a mámili je růžemi, anebo hrdinými kousky a lechtali je fusky a neblátili do nich v ringu jako ten úchyl na dopingu. Žetem, zakrýte oči dětem, co kdyby třeba chtěli zpět normální šťastný svět.